Co bude s naší hospodou, stýskají si lidé v mnoha menších obcích. Hospodští si stěžují, že chodí stále méně hostů a někde už i dokonce zavřeli. Jedním z argumentů je, že pivo je drahé, jenže podle ekonomů je skoro nejlevnější v Evropě. Ubytek štamgastů, vysoké ceny energií, ale třeba i poplatky za televizi a rádio. Mirce Adámkové už provoz hospody v obci Slup na Jižní Moravě ekonomicky nedával smysl. A tak zavřela. Šlo přitom už o druhý podnik. Covid tomu fakt hodně pomohl. Tomu, že ti lidi přestali chodit do těch hospod, protože oni si koupili každý výčepní zařízení domů, že jo. Pár lidí se složilo na sud a pijí si to doma. Já jsem provozovala hospodu v Micmanicích 10 let. To jsem zavřela taky kvůli lidem, protože přestali chodit. Restaurace na Rušku v centru Dobřan fungovala dlouhá léta. Majiteli ale musel kvůli finančním problémům na konci února letošního roku uzavřít. Prostor nicméně dlouho prázdný nezůstal. Už na konci května tady byla otevřena nová vietnamská restaurace. Je to velká škoda, si myslím, protože ty hospody mají svý charisma a ty lidi taky, že se tam setkávají. Bohužel je to ten dopad toho a oni se tam neudržejí, takže ty lidi se budou muset přesouvat do měst, kde se ty restaurace udržejí. No? Nedá se nic dělat, je to škoda. Lidi jakoby chodí, samozřejmě by si přáli pár českých jídel. Snažíme se jakoby nějak to dát dohromady. Česká republika je pomyslným rekordmanem, co se týče počtu hospod na počet obyvatel. Současně je tady ale podle Luboše Kastnera z Asociace malých a středních podnikatelů České republiky jedna z nejnižších cen piva v Evropě. Když se podíváme na Slovensko, tam už ty ceny povyskočily, když se podíváme na Polsko, tam také pivo častokrát tvoří až polovinu tržeb a bohužel není profitabilní, je stejně profitabilní jako oběd. A ceny piva podle odhadů odborníků dál v Česku poletí nahoru. Například velká dvanáctka by mohla o prázdninách stát v průměru něco málo přes 60 korun. Alex Hrdinová, CNN Prima News.